Pokud se nacházíš v situaci, kdy si myslíš, že tvoje videa nemají zhlédnutí, nezískává žádný sledující, tvůj Instagram je skoro mrtvej, tak v tomhle videu ti ukážu 5 nápadů na Reels, které můžeš využít do své tvorby. Jenom na úvod, jmenuji se Ondřej Borovský a jsem spolumajitelem digitální agentury s Trendem a zároveň jsem tvůrce na Instagramu, který má přes 100 000 sledujících. A proč to říkám? Neříkám to kvůli tomu, abych se chlubil nebo se nějak honil ego. Říkám to kvůli tomu, abyste věděli, kdo k vám mluví a jakou zkušenost my, já a můj tým máme a chceme vám v tomhle videu předat. Předtím, než video kompletně začne, tak si klidně vezmi nějaký notýsek, vezmi si telefon, zápisníček a všechny ty nápady si zapiš a zapiš si je tak, aby se mohl aplikovat na své téma, jo? Protože věřím tomu, že na tato video se bude dívat různí tvůrci v jiných odvětvích a já to budu říkat tak, aby to bylo obecný pro každého, ale chci, aby si ty, pokud máš jiné téma, si vzal ten zápisník a aplikoval si ten daný nápad na svoje téma. OK, nebudeme to dál okecávat, jdeme na to. První nápad na Reelsko, který můžeš natočit, tak je silný hook se silným začátkem a silným slibem. Jak je to myšleno? Dám ti třeba příklad. Tahle věc ti kazí dosah a spousta lidí o tom neví. Jo, dám tam nějaký wow efekt a zároveň tam dám pocit zvědavosti, aby si lidi řekli OK, co to je. Další příklad. Když začneš video tímhle stylem, tak máš o 50% větší šanci, že tvoje video bude virální. Jo, a tady jsem v této první větě jsem řekl hnedka nějaký slib nebo nějaký výsledek, kterému se lidi můžou dostat. Jo, a tím se je právě hooknu nebo se získám jejich pozornost. Další příklad. Tohle je top 5 stránek, které ti zlepší tvoji produktivitu až o 200%. A zase, dal jsem tam nějaký příklad třeba 5 stránek a dal jsem tam nějaký slib, což je třeba 200%. Jo, a na to lidi hodně slyší. Zkus tady ty příklady, co jsem teďka řekl, si aplikovat na svoji tvorbu. Nápad číslo 2 je rychlý tip. Měl by to být nějaký tip, trik, který lidem hnedka pomůže, aby hnedka udělali akci a tím, že to je rychlý tip, tak lidi mají tendenci to udělat hnedka. Takže na tom videu daleko víc budou trávit čas a zpozorní. Ti ukážu, jak změnit notifikaci na Instagramu. Půjdeš do nastavení a koukneš na zvuky a haptika. Jednoduše jeden bod, který lidem sdělíš, rychlej tip, který jim pomůže a žádná omáčka kolem. Tím, že to je rychlej tip a lidem rychle pomůžeš, tak si lidé to video hnedka uloží, čímž sbíráš bonusovou interakci. Příklad toho hooku nebo toho typu videa může být takovejhle. Pokud máš 10 minut denně, tak můžeš udělat tuhle věc. Jo, a je to věc, která vlastně zabere 5-10 minut, což lidem nevadí. Jo, není to věc, která trvá 10-5 hodin. Tu věc vlastně dá se říct, že můžu udělat hnedka, protože pokud ty lidi scrollují jsou na telefonu, tak 5 minut si 100% najdou pro to, aby tu nějakou věc toho daného Reelska udělali. Další příklad, ukážu ti mluvící cvičení, které si můžeš teďka vyzkoušet. Jo, a tím, že to je hnedka, že vlastně hnedka jdeš do té akce, je velká šance, že ty lidi půjdou s tebou. Protože pokud by si řekl, ukážu ti cvičení, které trvá 10 hodin, tak jaká je šance, jo, že lidi s tebou do toho půjdou. Jo, asi je o hodně nízká. Další příklad. Budí tě ráno iPhone, tohle musíš vyzkoušet. Otevřeš zkratky, půjdeš do automatizace, dáš plus, tady je budík, takže na něho klikneš, tady musíš dát spustit okamžitě, aby se to jakoby přečetlo, ta zpráva, potom dáš když zazvoní a kdykoliv, takže 1, 2, 3. Potom dáš další, dáš tady přečíst text, když to tam nemáš, tak to napíšeš tady vlastně do té lupy, ale většinou to tam je automaticky hnedka z začátku. Tady dáme hotovo a teď sleduj. Sleduj mě. Zase, jo, máš telefon při ruce, můžeš se na video podívat, otevřít nastavení, okopíruješ to a máš to do 3 až 5 minut hotový. A zase je to nějaký rychlej tip, který těm divákům pomůže a následně si to video uloží. Takže tohle by byla věc číslo 2, teď jdeme na věc číslo 3, což je předtím a potom. Co to vůbec je? Je to typ kontrastního videa, kdy člověk dělá něco dobře a následně dělá něco špatně. Lidi, co scrollují na sociálních sítích, tak mají rádi porovnání. Lidi se rádi porovnávají a v tomhle případě tohle je úplně geniální koncept, my to můžeme využít ve svůj prospěch. V tomhle typu obsahu se právě lidi najdou a vyberou si jednu z těch verzí a do ní se vcítí. Ukážu ti následný příklad. Budou 2 lidi vedle sebe, takhle následně, a na jedné straně bude člověk, který investuje 1000 korun měsíčně třeba do indexu S&P 500. A na druhé straně bude člověk, který 1000 korun až 5000 korun utrácí měsíčně místo toho, aby spořil. Jo, a následně tam je vlastně porovnání v horizontu třeba 5-10 let a lidi rádi sledují ty čísla, jak se to mění. Jo, a v každé té situaci ten člověk se vcítí do nějaké ty situace a zajímá, jak ho dopadne ten konec. Jo, a tohle je třeba příklad,
jakým to můžeš i ty využít. Pokud třeba děláš fitness, můžeš to udělat třeba se stravou, zdravá, špatná strava, jsi třeba podnikatel, tak můžeš dát třeba neskušený podnikatel, zkušený podnikatel. Je spoustu způsobů, jak to můžeš aplikovat na své téma. Věc číslo 4 je krátký příběh s pointou. Měl by to být nějaký krátký reelsko založený na tvém příběhu, nějakým autentickým příběhu z tvého života, aby ti to lidé následně věřili. Tím, že v tom příběhu by měla být nějaká jednoduchá lekce, z které se lidi poučí, aby se nad tím aspoň zamysleli. Proč vůbec příběh? Protože příběhy mají daleko větší watch time. To stejně, jako kdybys teďka byl v kině. Podíváš se na film, máš popcorn, dáváš si nápoj, třeba ve 2/3 ten film skončí. Ty si řekneš, ty jsem fakt naštvaný, že ten film skončil. Ale to je právě ono, že ty jsi v tom ději a tak to hltáš ten film, ty nechceš skončit. A tohle vlastně stejný funguje v příbězích na Reels. Zase, dáme si příklad. Byl jsem na dovolený, opaloval jsem se, přišel za mnou jeden člověk, že vypadám pak dobře, že se mu líbí moje postava a že bych chtěl nějaký tipy a triky. S tím, že ten člověk byl úplný začátečník a nevěděl, jak má začít, a proto točím tohle video. To je něco takového podobného, kde máš tam nějaký příběh, máš tam nějakou emoci, třeba z dovolený, z čehokoliv, třeba z ulice, že to někdo přijde a následně to zabalíš do toho videa. Já už je tam nějaký příběh, něco, co ty lidi donutí se na to video dívat dál, protože když už je tam nějaký ten příběh, tak lidi to mají tendenci dokoukat do konce. Poslední věc, trend po svém. Tohle je celkem jednoduchý koncept, protože vezmeš nějaký video, který trenduje, vezmeš si tu hudbu, která trenduje, tu trendující hudbu aplikuješ na tvoje nemluvené video, kde dáš nějaký text. Jo, většinou se to třeba dělá u nějakých videí, kde je třeba nějaká hudba, je tam nějaký třeba drop. Jo, třeba dejme tomu takhle ukazuju, tam nějaká hudba, tam se vlastně následně dá text. To celkem jednoduchý na aplikování, stačí se jen postavit před kameru, doplnit tam vlastně text do toho rytmu, můžeš to jako reálně doplnit do všech jako zvuků, videí, stačí jenom hledat a máš to hotový. Tohle bylo ve zkratce 5 nápadů pro tvoje Reels, takže pokud nemáš nápady, tak tady něco máš ode mě, takže aplikuj, dej mi pak následně vědět na Instagram, jak se ti dařilo. A z mě to bylo všechno, já moc děkuji za zhlédnutí tady toho videa, případně pokud se ti tvorba líbí, dej odběr a vidíme se u dalšího videa. Ahoj!